my jsme měli na Chmelnici, kde se vlastně pořádá živák do obýváku, ve spolupráci teda s městem Příbram, tak jsme měli hrát se skupinou Axial a to bohužel nevyšlo, protože to bylo koncem března. Takže hrajeme teď. Super, jaký písničky zahrajete? Tak zahrajeme ty, které hrajeme normálně na koncertech, plus jednu novou. A bude to taková lehce jako věc, která, že to odehráme bez baskytary. My jsme vlastně tu písničku zkoušeli bez baskytary, protože náš basák díky tomuhle všemu, co se tady děje, zůstal v Německu v práci, hranice mu nedovolejí se k nám vrátit, protože by tady musel zůstat, přišel by po práci, tak prostě zkoušíme, hrajeme dál, děláme nové věci a ten koncert ho bohužel bez Tomáše musíme odehrát, i když prostě tam bude chybět, jak lidsky, prostě, takže i basa. Tomáši, tímto tě zdravíme a těšíme se, až se nám někdy vrátí. Budete tam hrát bez diváků, bude to asi poprvé, kdy budete hrát bez diváků úplně, tak jak jste na to připraveni? No já si myslím, že to odehrajeme asi normálně jako vždycky. Prostě, je, no. To za mě, já si ten potles nahraju do sluchátek. No, budu se pouštět po každé písnice a tím vlastně prostě tam dostaneme tu správnou atmosféru. Přijdeme a zahrajeme si. Těšíme se na to. Na poslední akci, na které jsme byli se na vás podívat, jste měli takové překvapení, měli jste takové antré s příchodem. Plánujete i tam nějaké překvapení? No to už je vlastně věc celého projektu. My prostě takhle už vždycky budeme nastupovat. No to překvapení bude, že budeme hrát bez basy. Tak to bude malinko jiný, trochu ambientnější, trošku lehčí, ale zároveň tam budou prostě normální pasáže, které hrajeme. Bohužel my jsme vlastně v září začali vystupovat pod tímhletím s touhletou maskou, která přišla ze severní Itálie, tak to ten virus, takže to je taková předpověď. No a na závěr to nejdůležitější, pojďme říct, kdy v tom projektu vystoupíte. Tak vystoupíme tam ve středu 22.4. asi od 8 hodin, těšíme se na to a budeme rádi, když se na to někdo podívá. Pojďte se s náma koukat a pojďte si s náma zapařit. Kupte si třeba pivo a prostě zapaříme si tam takhle po planetu. A dobrý signál vám přejem.